Paní Clintonová, takže vám za to děkuji. A myslíš to vážně? I ano, mám. Ano, a sklidil jste tam několik kol potlesku. Ale mě opravdu zajímá ten směr, kterým se naše diskuze už teď ubírá, což je boj uvnitř Západu mezi konzervatismem a liberalismem. Nemyslím si ale, že bychom tuto debatu vůbec vedli, kdyby nebylo některých postojů, které zaujala americká administrativa. A dovolte mi zmínit jeden z nich, což je Ukrajina, která je očividně v centru mnichovských diskuzí v posledních několika letech. A ten přístup, který zaujala administrativa prezidenta Trumpa ve snaze vyřešit ukrajinský konflikt, který následoval po ruské invazi na Ukrajinu a její zjevná tendence akceptovat ruské územní nároky na území Ukrajiny. Já naprosto... Víte, já chápu, že už jsme měli různé verze, vaši charakteristiku střetu mezi konzervativními a liberálními hodnotami, která je, víte, v samém jádru toho, co se děje na západě. Ale v tomto konkrétním případě bezpečnostní otázka, která se týká mezinárodního práva, zda země stále respektují ty mezinárodní zákony stanovené po druhé světové válce. Myslíte si, že to přináší novou trhlinu v rámci Západu? Ukrajina, postoj USA? Ano, myslím. Myslím si, že postoj Trumpovy administrativy vůči Ukrajině je naprosto ostudný. Považuji za ostudné úsilí donutit Ukrajinu k dohodě o kapitulaci s Putinem. Považuji za historickou chybu a do nejvyšší míry skorumpované úsilí, které Putin a Trump vynakládají, aby profitovali z utrpení a smrti ukrajinského lidu. Takže já osobně věřím, že Ukrajina bojuje za naši demokracii a za naše hodnoty, svobody a civilizace v předních liniích, přičemž ztrácí tisíce životů a jejich země je ničena mánií jednoho muže, který je chce ovládnout. A já si myslím, že Trump buď to vůbec nechápe, nebo je mu to utrpení naprosto lhostejné. Takže to je můj názor. A tak si opravdu myslíte, že on zničil Západ? Abychom se vrátili k našemu názvu. Zradil západní svět. Zradil veškeré lidské hodnoty. Zradil chartu NATO, Atlantickou chartu a Všeobecnou deklaraci lidských práv. Hodně se toho už udělalo v minulosti, aby se pokusilo pochopit, jak obtížné je omezit lidi, kteří touží po neomezené moci. A nikdo z nás v této místnosti, včetně všech z nás v tomto panelu, by si nevybral žít pod režimem, který by byl tak nezodpovědný, že by mohl jednat beztrestně, přesně tak, jako to dělá Putin. Jenže přesně takového Trump napodobuje. Rozhodně jsem nečekal, že budeme tuto debatu vést za takového režimu. Vrátíme se tuším ke střetu konzervatismu a liberalismu na západě, ale děkuji za to. Petře, souhlasíte, že kroky Trumpovy administrativy ohledně Ukrajiny způsobily rozkol na západě? No, zaprvé myslím, že ho vážně nemáte rád. Víte, to je naprostá pravda, ale já vážně nejenže ho nemám rád, nemám ho rád kvůli tomu, co dělá Spojeným státům a světu. A myslím, že byste se na to měl pořádně podívat, pokud si myslíte, že z toho vzejde něco dobrého. Petře. Co si myslím, že Trump v současné době dělá v Americe. Myslím, že je to reakce na něco, co se stalo. Na některé politické kroky, které skutečně zašly příliš daleko od obyčejných lidí, příliš daleko od reality. Takže víte, viděli jsme tu cancel culture. Viděli jsme tu woke revoluci. A já osobně nesouhlasím s tou genderovou revolucí, s tím klimatickým alarmismem. Jaké pohlaví? Ženy, admin práva. Ne. Nechme Petra mluvit. Ne, myslím, že existují dvě pohlaví, takže, ale někteří z nás, co takhle polovina z nás, můžeme mít svá práva, někteří z nás si myslí, že je víc než dvě pohlaví. Já si myslím, že je muž a žena a zbytek je asi společenský konstrukt. Takže tohle je něco, co zašlo příliš daleko. Ale ospravedlňuje to zradu ukrajinského lidu, kteří jsou v první linii, umírají, aby zachránili svou svobodu a svá dvě pohlaví, pokud se o to obáváte. Dobře, dovolte mi, můžu prosím dokončit svou myšlenku. Je mi líto, že vás to znervózňuje. Opravdu se za to omlouvám. Neznervózní mě to, spíš velmi zarmoutí. Ne, ale vážně. Dovolte mi to vysvětlit. Můžeme nechat Petra domluvit, prosím?
musím se ještě k něčemu vyjádřit. Řekl jste, že Ukrajina bojuje za naši budoucnost a za naši svobodu. Myslím, že za prvé Ukrajina bojuje za budoucnost Ukrajiny, svobodu Ukrajiny a suverenitu a nezávislost Ukrajiny. Takže bychom jim měli samozřejmě pomoci, ale co vidím u některých lidí na západě je, že se snaží zneužít pomoc Ukrajině. Ale to je zase úplně jiná otázka. Nevím jestli Trumpova administrativa skutečně nějakým způsobem pomáhá Ukrajině v tom, aby se ta válka zastavila. Věřím, že takový přístup existuje. Nevidím žádného jiného silného geopolitického hráče, který by dokázal donutit Rusko, aby přestalo zabíjet ukrajinský lid a ničit jejich zemi. Nevidím. Možná Čína, ale Čína vlastně nic nedělá. Nevím, jestli ten tlak, jestli Trump donutí Rusko, aby zastavili válku. Nevím. Jediné, co vidím, je, že to právě v této chvíli jsou schopni zvládnout jen Američané. Vidím ty dialogy. Myslíte si, že by Evropa mohla vyvinout větší tlak na Rusko, například vyvinutím tlaku na Turecko, zaměřením se více na ropné rafinerie a podobně? Myslím, že Evropa také vyvíjí určitý tlak. Uvolňujeme sankce. Děláme, co je v našich silách, ale myslím, že Rusové ti se o to pravděpodobně nestarají. Když jsem navštívil Ukrajinu, viděl jsem opravdu dobrou vůli všech lidí na Ukrajině. Byli skutečně jednotní, sjednocení a ochotní zastavit válku. Tak... Ale pořád zvou, zdá se, že je... A udělali také kroky, které by pravděpodobně před rokem nikdo z nich nedovolil ani vyslovit, ani navrhnout. Teď jsou připraveni udělat nějaké kroky zpět. Teď je to spíš na ruské straně, ale nevidím žádnou dobrou vůli z jejich strany, takže musí být donuceni. A asi se shodneme na tom,